to udělá Pavel, počkej už, dost, odnes to zpátky. Nech tam i nějakou vrstvič, Pavle, opatrně, protože ten halobal je hrozně jako to. Ale tady je díra. No jo, tady jsou ty brambory. Tam už nám nezbyl totiž tolik halobal. Tak, a kopřivy zase? A kopřivy, a kopřivy. Já je můžu to, já všechny. Nic tam, ničeho bezlema nedělá. Já se tam neutkane pít. Ještě šutry, jo? Ještě pár. Pár. A pak to opatrně zakrpám. Tohle se mi líbí, to je dobře. To je tvojí. Si ma sœur, moi je t'y conduirai aussi, ma sœur, moi je t'y conduirai. Ta robe blanche et ta ceinture de brocade blanchée. Pavle, je t'en prie. Tentokrát jsem na něm, na ní asi to. První budou brambory. Tak na nahradu. Tak to dá? Ne, na brambory. Hope. Je to horký? Jo. To je stará líp. A to bylo líp. A to už je amokala. Proč by ne, proč bys mě nemohli? No to musí natáčet tohleto. Zase dokumentaci. To jsou ty bramborové. Ne. Ne. S masem. Jo. Jo, vypadá to dobře. Ale ty brambory tam máme dělat, já nechci jej brambory, Richarde. My to víme. Richard, ten jako expert na dělání brambor, když se jmenoval my dva na tábuře. Hej, tohle potřebuje ještě jeden. Prosím, jde se ještě jeden hnojček. A za stáleho míchání uveďte do vodu. A tady to má obezvěc. Tak se to na těch plackách dá trochu. A ty píky? Necháme se žen železnou píč. Jo. Se to tam chytá? Ona se to tam trošku přito. Hej, teď jo, bude to mít. Kolá, jo. Jo. Vlastníčko nevíc. Víte co, povolíme polínko. Teď to necháme koukovat toto. Už vím jak. Opět. Tak, kdo přemýšlá, tak si chcej, Míšo. Já bych chtěla, pojď. Já jo, podáme to trošku sem, jo.